Ukaž se. Ukaž se. Ty jsi říkal, že jdeš žehlit. Že jdeš žehlit, si pravila. Ty teď budeš hlavně hrdinka našeho. To určitě to. Našeho to. Počkej, já ho vezmu. Podívej se, podívej. Co to tady je? Co to je to Vašku? Co to tam je? Já se musím schovat. Co tam je? Tomas. Ty opičaku. Co to je? To je nové, že? Něco nového pro tebe. 2 kočky. Jedna hezčí než druhá. No, ta druhá je hezčí než ta jedna. No. To podobně. Máš fajný chluv na nose. Mám všude.